Dobrý večer. Trošku velký skok, ale snad se to podaří. To, o čem si tady s váma chci povídat, tak je o kresbě. Kresba je to vlastně cesta k úvaze a jak se dá taky zjednodušit motiv, lidská figura, samozřejmě tím, že se to týká mě, tak ženská figura. Jestli kresbu dělat složitě nebo jednoduše, to je záležitost velký otazník. Já jsem se vydal spíš tou cestou, aby to bylo zjednodušený. Hledal jsem si způsob, jak oprostit figuru tak, nebo vlastně tu kresbu, aby se tam neobjevovaly zbytečnosti, a hledal jsem si to, co je podstatné. Ten problém, co je to kresba, jak se její člověk může vyjadřovat, jak vyjádřit nějakou zkratku, jak vyjádřit prostor, to je všechno otevřený. A po určité době jsem došel tady k těmhle poznatkům, který mě právě umožňují to, že řeším si, dá se říct, jako centrální motiv. Člověk o tom má šanci uvažovat a jakoby, dá se říct, jde dovnitř a směrem ven. Tohle to, co vidíte, jsou samozřejmě díky té ploše, co tady, tak jsou velké kresby. Jinak to jsou, dá se říct, velice komorní formáty. Je to taková ta první úvaha o tom, jak by se mohla v určité situaci vyskytovat figura, nechci říct konkrétní osoba. Netýká se to žádného modelu, je to kresba z představy. Když už se budu zabývat třeba kompozicí, máte tady jasně stanovenou středovou osu, vyvážení kompoziční, napravo nalevo hmotový, nějaký určení a velmi strohý, ale jednoduchý gesto, který i po otočení hlavy něco může sdělit. Tady už se jedná o výraznou úpravu, kdy je tady vlastně připomínka té párovosti, pravá levá strana naprosto identická, pořád je to figura. Jsou tam všechny části zastoupeny tak, že je to identifikovatelný, ale ta stylizace už vede k tomu jakýmusi oproštění, hledání si nového řešení, jak s figurou se dá taky zacházet. Jak se dá zacházet s figurou, jak se dá zacházet s kresbou? Jedním tahem. Zkuste si to, je to zajímavý, otevře vám to úplně nové poznatky. Tohle to, když projedete očima, tak dojdete zase k tomu místu, odkud začnete. Ale co tam je zajímavý, pohlavní orgán je velmi zhodný mužský a ženský. K tomu se dá dojít i úvahou během kresby. Ano, ono to do sebe velmi dobře zapadá. Situace. Kresba má jednu obrovskou výhodu. Nemusíte respektovat fyzikální zákony. Můžete dostat tu pozici do, nebo figuru do pozice, která se v reálu nedá realizovat. Takže tohle je obrovská výhoda kresby. Já vás nechci rušit během toho vnímání. Jak se dá pracovat s detailem? Ta jednotahovost, to, co se týká tam právě v té obličejové partii, ta právě odstraňuje zbytečnosti, jako jsou řasy a podobné, podružnosti. Takže určitá stylizace vede k tomu, že vlastně přináší nový tvar. Tady máte zase zjednodušení v té kresbě, kdy hmotová, dá se říct, jako partie, nám najednou vytváří jakousi elipsoidu, vytváří i jakousi smyčku, a ta jednoznačnost, ta figurace se tam objevuje v daleko větší přesvědčivosti. Já si myslím, že právě tenhle způsob vede k takové jako větší koncentraci vnímání toho motivu, vnímání v obsahu toho protějšku. Že? Tak já svůj protějšek považuji, jako, že je to ženský, dá se říct, element. V určitým tanečním gestu se objeví. Že? Tady umožňuje i ta kresba uvažovat ve smyslu, dá se říct, jako určitého omezení, což je koule. Koule je dost specifický tvar, je jasně stanovený hranici, ale uvnitř se může něco dít. Takže ta figura vlastně jako nám evokuje tu situaci, kde ta hranice je vlastně jako pozitivem toho, že to omezení nastává a objeví se tam figura. V téhle té přímé velmi sprudké zkratce. V jakým vlastně jakoby extrémním, jakoby, nebo v extrémní redukci můžeme jít daleko, aby ještě byla srozumitelná, že je to figura. Že? Je tam všechno, jsou tam záda, ramena, končetiny, jsou tam všechny detaily, které ta figura obnáší. Je to teda na té hranici. Zrovna tak tady tenhle ten pohled, kdy už stačí několik vlnovek
ale ten signál pořád ještě nám nese tu informaci, že je velmi obsažná. Je i svým způsobem taková jako vyzývavá, že ta situace navozuje velmi jakoby konkrétní tým vztah. Všechny ty předchozí kresby, ty vedly k tomu, kdy je důležitá úvaha o pozitivu, negativu. To znamená, já jsem ten pozitiv, my jsme všichni v tom prostoru a zapomínáme na ten okolní prostor. Tohle je kresba jedním tahem, kde nám aktivuje právě negativ. Negativ se stává pozitivem. Tady už je to markantní. Tady nám negativ vstupuje do hmoty, kdy vlastně jako ta tvarovost, ta formální stránka, ruce, hlava, jednotlivé končetiny, tady vidíte přece prsty na nohou, nohy, najednou nám tvoří vlastně jakoby figuru. Ten negativ se stává aktivním. Je to pozitiv vlastně. Teď si to můžeme přihazovat. To je taky ten muž, žena, že? Nebo se ta figura, protože známe části, hlava, končetiny, trup, nohy, no tak budeme separovat a v těchto obloučcích, který se obrátí dovnitř, zase vstupem dovnitř, je to jak kdyby jsme sáhli do nějakého gumového balonu, tak vlastně tím otvorem vytvoříme figuru. Obrátíme to a je tady figura celá, že najednou nám zase ty končetiny, ty jednotlivé části vstupují do těch pozitivů a vlastně ta díra nám aktivuje tu situaci, že nám evokuje, vidíme pouze figuru. Stejná situace, pozitiv, negativ. Co tam vlastně je ta hmotová část nebo odlehčená část? Vlastně tady tahle ten taneční krok, když se podíváte, tohle je díra, nebo co je díra? Je tady tohleto díra, tam se jedná o to, že linka sama o sobě ještě není tak přesná, ale ten prostor mezi dvouma linkama, to je ta správná forma, protože člověk je živej, ta jeho figura pořád pulzuje. My nemůžeme tvrdit, že tady je ta správná hranice. Ta správná hranice je někde tady. Takže v tom případě zase figura jedním tahem a negativ nám vlastně vytváří pozitiv. Tady je dvojice, to jsem si nazval matka-dítě. Tam je právě i ta zkouška, jestli může být i jak ta kompozice složitější, kombinovaná ze dvou figur. Ty jsou patrný, matka, dítě, to je vlastně duše, že? Proto ta hlava je nahoře, ale to dítě obrácený, nožička má nahoru. Vidíte, jak ta matka si vlastně rozevírá kolena, to všechno funguje, jsou tam všechny ty části. No a tohle to je tam už ten vytažený, jako bych řekl, ten extrém toho vnímání, té jednoduchosti figurální. Když se na to podíváte, já vám předvedu, co jsem vlastně nakreslil. Vidíte ten oblouk? Tak proč ho nepoužít? Takže tohle je konkrétní figura. Děkuji.